Tady čau lidi, já jsem dalšího videa. Dneska se podívám na epizodu, ve který bude s Barta Mazánek. Nakonec se z ním stane pořádný rošťák. Mezi tím toho Homer se stane pořádným svalovcem. Tak jo, jdeme na to. Jsem moc ráda, že jsme zašli na rajské molo. Už od malička jsem se chtěla svést tamhle na tom ruském kole. Oh! Oh! Oni chtějí strhnout molo. Ale po čím si budou smažky šlehat? Oni to přežijou, synku. Ty mají tuhej kořínek. Sestřelte lahve a vyhrajte plišák. Já se chci svíst. Ale právě to tu rozebíráme. Není to bezpečné. Beru si červený. Ne, nejsou určené do běžného provozu. Nebojte se, paní, není napojený na elektřinu a tak daleko nedojede. Možná. Hej, jo, dostal nás do kouta. To mě nebaví. Slaná koupel krále Neptuna vyléčí imbecilitu. Tabákový syrup doktora Plicníka. Serná lízátka zaručeně osvěží. Mami, koupíš mi tu horčíkovou parní lázeň? Naposledy říkám, že ne. A jak si mám teda podle tebe oživit vitalitu? Jenom předstírá ztrátu vitality, reverende. To vám tak věřím. Výprodej. Taky na prodej? Potřebuju někoho, kdo by po sousedovi hodil psí boudu. Robusto nebýt na prodej, ale nechcete koupit má poslední činka? Trochu cvičení by mi asi neuškodilo. Dám vám za ní $5. Platí! Kolo určené pro dva. A já bych mohla být jedním z těch dvou. Homie, kdybych si koupila kolo určené pro dva, jezdil bys se mnou? Marč, mě tvoje matka nevadí, jenom nebudu plakat, až umře. 48, 49. Na něco jsem se tě ptala. Jo, jasně, jak chceš. 95, 96, 13, 60, banán. Beru ho. Nemůžu uvěřit, že mám svoje vlastní dvojkolo. Dvojkolo už mám, teď navštívit svatou zemi, stahovat netu, neměnit účes. Jeden z vážných cílů je navštívit svatou zemi a bezpečně se z ní vrátit. Mám se projet na kole určeným pro koho? No přece pro nás dva. Říkal jsi, že budeš jezdit se mnou. Dívám se na televizi. Na tom pořadu se nadřela spousta lidí. A já se na to tak těšila. Barte, co bys řekl pro jízdce na dvojkole s mamkou, no? Mami, jsem tě, hraju videohru. Kopeček, šlapej, šlapej, šlapej. A teď se kochy krajinou, kochej, kochej, kochej. Maggie, nechceš se svést se mnou? Marte, proč se tvoje máma projíždí sama na dvojkole? Je jí smutná. Mámám, nebývá smutno. Čau, mami, nechceš se projet? Jo, moc ráda, hned, ale počkat, nejde ti náhodou jenom o to, abych udělala k snídani pizzu? Juchu, pizza k snídani! Mami, věř mi, vážně se s tebou chci projet. Hned jsem dole. Haló, Pizza Express? Jak to, že nemáte otevřeno? Ne, vy mi zavolejte v otevírací době. Já ti ukážu, kdo je tady záznamník. Bože,
Jsem rád, že jsem mohl sdílet jejich radost. Když si Young Neil o ní zpíval a všem možně jí zkázoval. Ve jménu otče zdravím. Ani tu píseň nedospíval. A už se z jihu pakoval, Kanaďan. Mami, kdo je Neil Young? Zpěvák ze 60. let, jako Archies a Banana Splits. Mám trochu strach. Tahle část cesty není zmapovaná. Pro jistotu si na mobilu předvolím 9-1. No ne, čajovna. Chceš jít dovnitř? Já nevím. Mají tam videohry? Ne. Odpaliště? Ne. Lezeckou stěnu? Ne. Hudební revíz s robotama? Ne. Show Davida Copperfielda? Ne. Záchod? Ano. Tak ten potřebuju ze všeho nejvíc. Jdeme. Čajovna se jmenuje Leaf Garrett, což odkazuje na Leafa Garretta. Mami, já zbožňuju čaj. Ještě si žádný neměl. Jo, ale stejně je to tu bezva. Dobré odpoledne, madam. Ho, kdo je ten pohledný mladý gentleman? Vy jedna. Nedělej to bolí. Bacha, bacha. Hele, proč jste přimáčnutí pod tou věcí? To je nadlouho. Chtěli jsme oslnit nějaký kočky a trochu se nám to vymklo z rukou. Ale ničeho nelituju. Homre, odkdy máš tak silnou pravičku? Co zvedám tuhle činku? 49 999. 50 000. Tahle ruka už mi stačí. Teď je na řadě levička. Tak to pr. Právě jsem dostal nápad. Poslouchej. Co? Cože? No. Jak jsi to říkal? Cože? Aha. No. Mami, máme jenom karotku a čerstvý ovoce. No, můžeme si zajet do čajovny a dát si dortík. To beru, šlápnem do pedálu. Čau, Bárte, jdeme na oční kliniku, nechceš se přidat? Soráč, Milhouse, už něco mám. Tak jo, přivezu ti letáček, jak pečovat o zrak. Tak jo, blíží se první oběd, já ho vezmu přes palici. Já myslím, že si z něj jen vystřelíme. No jo, mlácení mám naplánovaný na jindy. Dejte mi flašku bourbonu. Mám nový játra a potřebuju zaučit. Promiňte pěkně, pane barmane. Mohu prosit zázvorové pivo bez cukru a bez pěny. Bublinky mi totiž nesvědčí. Krutí brko, mladej. Co seš to za fajnovou slečinku? Vy nadáváte mýmu štamgastovi do slečinek vostovku, že vám to nandá v páce. Texaská pence je na stole. Jíhá! Kruči písek, vystřelili si ze mě jak z koťáku. Jo, Homre, my dva své hvězdnej tým, he? S tvojí rukou a mojí myslivnou to dotáhneme až na vrchol. Jen ale Texasa nemá rád, když z něho někdo dělá hlupáka. No a co máte rád? No nevím, dobrou knížku, procházku po pláži. Takže my jsme si už mohli být kvit? Ještě ne, chci si hodit frisbee. Vízla to docela jsem se na ty naše výlety začala těšit. Já taky, mami. O, ten úctivý projev, jednou z tebe může být portýr. Věrní zákazníci, museli jsme to tu na dobro zavřít. Naše dortíky byly údajně plné krysích hovínek. Nejsme zlí lidé, jsme jen poněkud roztržití. Papa! Co tam píšou? Ta paní umřela. Marte, tohle je asi konec. Budeme se muset každý vrátit k tomu svému. Ne, můžeme si dát čajík u mě na stromě. Ty, zveš mě k sobě na strom? Páni, to je jako kdyby Bruce Wayne pozval matku do notopířího klubu. Ha, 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 ha.
Tamhle to je stojatá voda? Jo, víš, původně to byla miska plná ovesných vloček. No. No, myslím, že už vím, jak proměnit tvoji klubovnu v čajovnu. No, mami, to je boží. Náš dům vedle toho vypadá jako pastouška. A vyhodila jsem všechny tvoje komiksy. Mami! Dělám si legraci. Dnešní matky vědí, že stačí zatavit do igelitu a máš počtení jednou provždy. Kam pak vy dva? Hodlám se stát profesionálem v páce. A jaký to bude mít dopad na tvoji práci v elektrárně? Já nevím, negativní. Aha, my si jdeme koupit nový čajový servis. Mějte se. Ani trochu se na mě nezlobila. Třeba už jí na mě nezáleží. Pustí z hlavy, jako by umřela. Tak jo. Kdyby se z autobuse nudil, mám s sebou knihu hádanek. Tak schválně. A že bratry a sestry nemám, vím. Však jeho otec je mého otce syn. Chcípně, knížko blbá. Je to můj syn. Tušil jsem to. Toalety přesunuty ze strašidelné chodby. Už se nemůžu dočkat, až použijeme náš krastyho servis. Já taky. Božínku, vzala jsem prodavači péro. Hned se vrátím. Zelený čaj? Co je to? Nějaký armádní speciál? Earl Grey? Já bych radši Lindu Grey, jestli ještě žije. Co je tam dál? Co? To říkat nebudu. Hej, Simpsone, na co máš tu konvici? Chceš se teplit? Odpovím za tebe, jo. Co? Tohle krasavce jsem právě štípnul. Domácí potřeby spláčou nad vydělkem. Proč si nečajznul něco lepšího? No, protože jim tu konvici zase vrátím zpátky a dostanu od nich za to prachy. Jak chceš dostat prachy bez účtenky, vole? No, já... Viděli jsme tě venku s mámou, Simpsone. Proslýchá se, že seš maminčin mazánek. Tak hele, Bart Simpson není žádnej maminčin mazánek. Barte! No nejsou boží, ladí s těmi novými záclonkami u tebe v klubovně. Vyzkoušej si ji, koupila jsem ti větší velikost, trochu ti po všech těch dobrůdkách narostlo bříško. Někdo tady má rád pusinky? Pusinky! Marte, právě si dostal přezdívku na celý život. Hele, pusinko, nechceš pusinku? Marte, ty se s kamarády špičkuješ? Ticho! Nechci tu tvoji přiblblou mikinu! Ani čajový servis. Rozbitím anulujete záruku. Mami, byl jsem s tebou jenom proto, že mi tě bylo líto. To mě podržte. Naučíte nás kouřit? Ne. Nemůžu uvěřit, že se mě udělala mazánka. Musím si to tu zase zabydlet. Bude mi trvat věčnost, než obnovím holubí zeď. Barte. Sem přece nesmíš. To neumíš číst? Myslíš tohle? Aj, karamba. Bojím se o mámu. Takhle tam sedí a hladí psa už 2 hodiny. Čau, mami. Ahoj, Barte. Jen abys věděl, prodala jsem naše kolo. Vyhlej, přidejte! Vždyť jsme si s ním užili tolik srandy. Mami, mě to s tebou fakt moc bavilo. Víš, zítra je ve škole večer karaoke. A menší děcka si můžou pozvat svoje rodiče. Chtěla bys tam jít? Moc ráda. A dáme si duet? Jasně.
Proč ne? Budeš Vanda. A přece se točí. Přebory v páce, zápisné $50, hlavní cena $50. Nemůžu uvěřit, že mi Marč nezavolala. Asi bych měl jít domů. Marč ti volala. Vzkazuje ti, že tě miluje a že máš tomu druhýmu zlomit pazouru, až bude stříkat krev. Říkala ještě něco? Jo, aby zdržel zobák, přestal se vyptávat a poslouchal vočka. Ta moje Marč, já jí miluju. A teď se musíš soustředit, Homere. Tvůj první protivník je Pravoslav Levý, řečený pravičák. Vypadá nebezpečně. Jo, prohrál jenom jednou. Svůj boj s negramotností. To znám. S tímhle protivníkem jsem měl taky na mále. To jo. Marč není doma. Homere, soustřed se. Vočko, začínám mít vážně pochyby. Od začátku se mi to moc nezamlouvalo. No tak Homere, stačí porazit 35 amatérů a budeme ve čtvrtfinále východní divize 15. třídy B. Promiň, Vočko, ale tahle ruka má být kolem pasu mý ženy. Homere, vrať se, máš v kufru moji soupravu na bělení zubů. Pirátské vybavení pro karaoke. Takže co je dobrý duet? Jen my dva, já a ty proti celému světu. Ebony and Ivory? Ebony and Ivory? Tuto píseň jsme si už rezervovali s matkou, i když o nás lidé říkají, že jsme na pódiu děsná dvojka, asi proto, že jsme děsně talentovaní. Já budu dnes večer zpívat s Bartem. Epochální, já s matkou zpívám již od své čtvrté třídy, opravdu nás to zblížilo. Simore, kde jsi byl? Křiklavě nalakované auto mě oslepilo. Neboj se, matko, krém na oční bulvy mám ve svém nesesérů. Hodnej kluk, dneska si můžeš strčit postýlku k mamince do ložnice. To není žádná postýlka, ale kavalec. Když má ohrádku, je to postýlka. Sprzněte své oblíbené hity. Kde je můj John Wayne? Mé slunce nad prérií, můj šťastný konec, kam se všichni vypařili? Víš, mami, nebyl jsem si tím moc jistý, ale když vidím naše identický kostýmy, vím, že dělám dobře. No, nevím, co si mám myslet o těch rolničkách. Blbneš? Já zbožňuju cingrlátka. A jako další se nám na školní přehlídce karaoke představí Skinner a paní Skinnerová. Ebony and ivory live together in perfect harmony. Side by side on my piano keyboard, oh Lord, why don't we? No! Zastavte to! Paní Simpsonová, prosím. Ne, tak zhurta, Simure, jen říká nahlas, co si to myslí všichni. Matko, co to děláš? Neříkej mi, matko. Jsem tvoje máma a můj syn není žádný mazánek. Bárte, ty jsi prostě rošťák a já nechci, aby se z tebe stalo tohle. Co, zeď? Ale mami, já myslel, že to tak chceš. Tvým úkolem není dělat si hlavu se mnou, ale dělat těžkou hlavu mně. Hej, padavky, udělám s váma to, co jste udělali s těma písničkama. Předvedeš umělecký přednes? Chcípni, chcípni, chcípni! Chtěli jsme zpívat Máša Runo. Moje sladká Alabamo, s modrým nebem nad hlavou. Moje sladká Alabamo, jedu domů za tebou, Alabama! Marč, být s tebou je pro mě důležitější než všechny soutěže jedlíků na světě. Já myslela, že šlo o páku. Cestou jsem vyhrál soutěž jedlíků a teď šup do postele. Oh
my little pretty one, my pretty one. When you gonna give me some time, Sharona? Ooh, you make my motor run, got it coming off the line, Sharona. Never gonna stop, give it up. Such a dirty mind, I always get it up for the touch of the younger kind. My. Tahle písnička je popovej slaďák. Já neřek, abyste přestali. Tak jo, to psody, snad se vám slíbilo, a to bylo moc fajn. Homer tu sval na chviličku svalovcem, i když jenom na jedné ruce. Ale jo, to mi za mě fajn epizodka a to je všechno, takže čus.